Ahoj, já vás tady všechny vítám na uh, mý přednášce o kiklouku. Uh, rozhodně rozjet si, spravovat si a uh, používat někde SSOčko není jenom pro korporáty, dokonce je to poměrně jednoduchý a velmi příjemný na, příjemný na používání. Takže pojďme se na to. Pojďme na to. Tak, uh, já jsem Ondřej Šika, uh, z vás se znám, uh, zabývám se DevOpsem, takže věci jako je Docker, Kubernetes, infrastruktura, a do toho zapadá jako velmi i, i, nějaký to SSOčko. Já vám ho tady budu prezentovat hodně jako, hodně formou ukázky nějakého live codingu, takže ukážeme si, že to není tak těžké nasadit. Repozitář s těma ukázkama už je teďka na GitHubu, takže případně do toho můžete koukat i se mnou. Tak. Takže, co je náš cíl? My chceme si pustit nějaký uh, single sign-on, chceme prostě mít jednotný přihlašovací okno pro nějaké naše naše služby. Ať už to jsou naše vlastní aplikace, nebo jenom web, který prostě chceme schovat, anebo jsou to věci jako je GitLab, jako je ArgoCD, jako je Grafana, jako je uh, v zásadě cokoliv, co chceme prostě používat, má to nějaký, nějaký přihlašovací okno. Jasně, password manager nám řeší to, že nám to předvyplní, a můžeme mít teda ty hesla zpravované někdy na jednom místě, ale my vlastně ty hesla na jednom místě zpravované mít nechceme. My se chceme prostě přihlásit do jednoho okna a držet si tu sešnu skrz jako všechny ty služby, které budeme používat. Tak, co k tomu použijem? Použijeme Keycloak, což je ten single sign-on, je to open source, ale velmi, jako, velmi hodně budeme dbát i na to, že my chceme spravovat infrastrukturu typicky nějakým Infrastructure as code. Chceme to mít všechno v GITu, nechceme to v tom kýklouku klikat, takže velkou částí i tady toho tolku bude i Terraform. Já vám ukážu, jak to vypadá v tom kýklouku, kdybyste si to chtěli klikat, ale věřte, že si to klikat nechcete a můžeme použít nějaký Infrastructure as Code, čili, čili Terraform. Tak. Na čem si to ukážeme? Já mám tady pár aplikací, s kterými si to jako vyzkoušíme. Jedna je GitLab, druhá je Grafana. Argo CD, každá má trošku jiný, jiný použití toho SSOčka. A potom si ukážeme uh, OIDC, uh, Mám to chybu, chybu v tom. Uh, open ID Connect. Uh, a za to si schováme jakýkoliv, jakýkoliv náš, uh, náš web. Tak začneme teda tím Keycloakem. Co to je? Je to teda nějaký open source řešení na zprávu Identit. Uh, Dneska už je to jako velmi, teďka nevím, jestli to koupen Red Hatem, nebo jenom velmi podporovan Red Hatem, ale Red Hat zatím stojí. On to používá i jako svoje Enterprise SSO, takže to je něco, co se dá použít i jako v Enterprise světě, ale je to open source a my si to můžeme použít použít u nás. Tak, v zásadě my budeme používat pro ten Single Sign-On něco, čemu se říká OpenID Connect. OpenID Connect je protokol, který je postavený na OAuth 2 a ten nám teda umožňuje jednoduše zintegrovat uh, ty naše služby, ať už to bude ten GitLab, vlastní web, i nějakou vlastní custom aplikaci uh, s tím keycloukem a uh, pomocí toho prazokou jsme schopni získat z toho, uh, z toho nějaký základní informace z toho profilu toho uživatele, jako je e-mail, jako je jméno, profilová fotka, a věci, které teda do toho kýklouku uložíme. Ten úplně stejný prazokou používáme, pokud třeba chceme zintegrovat SSHčko s nějakým providerem typu Google, Microsoft, tak když si chceme přihlašovat do našeho GitLabu pomocí Google účtu, úplně stejný protokol to použijeme. A my ale si teda tohleto celý postavíme u sebe v on-premu. Tak. Co je nějaký ještě informace o tom kýklouku? Je to teda v zásadě je to teda to SSOčko, jsme schopni to velmi customizovat. Je hromada aplikací, u kterých byste na první pohled neřekli, že používají přihlašování kloukem, ale ten klouk za nima, za nima, někde stojí. Vy mu můžete ty přihlašovací okna hezky stemplatovat. Může to vypadat tak, že je to součástí vaší aplikace, vašeho designu, ale na pozadí bude pořád klouk. Znám hromadu věcí, Škodovka v některých svých, svých službách používá kýklouk, Uh, Satoshi Labs používají Keycloak a nepoznali byste, že, že tam bude nějaký generický, generický SSH. Je to velmi customizovatelný. Uh, Podporuje to o uh, OpenID Connect a SamL. Uh, SamL je takový víc Enterprise. Uh, OpenID Connect je ten, který my budeme využívat, ten, který najdete ve většině těch služeb, které nás, který nás zajímají a je trošku jednodušší na implementaci. Když tam jsem v Javě, takže to není úplně uh, jako malinký, jsou i alternativy k tomu KeyCloudu. Uh, teďka vypadlo, co to je. Má zase tři písmenou zkratku, to je psan v goučku, je to víc lightweight, ale de facto tohle se profiluje do takového jako standardu, co se týká těch SSOček, takže to, že to žere jako půl giga paměti, když to jenom naběhne, tak OK, co se, se, s tím dá dělat. Ale je to psan v Quarkusu, což je pozitivní, to je jako velmi moderní Java framework a databáze k tomu Postgres, takže všechny ty data máte uložené v Postgresu, jste schopni to pustit teda v nějakém režimu vysoké dostupnosti, těch kýklouků můžete pustit víc vedle sebe. A Uh, je to teda jako připraven pro to, aby jsme to pustili v nějakém jako, třeba víc jako enterprise prostředí. Tak, je to Kubernetes Ready. Uh, oficiální image nebo oficiální Helm pro, pro Kiklouk zatím není od, od, autorů Kiklouku. Teda oficiální dokří image jsou, nejsou oficiální helmcharty, uh, je jakýsi operátor, který zatím je hodně jako nepoužitelný ale hádám, že se to bude jako brzo zlepšovat. Já to deployuji pomocí uh, Bitnami, což je vlastně dneska už uh, součást VMware, ale je to vlastně uh, takový velký katalog otevřených, uh, otevřených balíčků. Takže z toho to používám já. A co je skvělé, existuje pravděpodobně Terraformy provider. Ten Terraformy provider zase není uh, od původních autorů toho kiklouku, ale uh, jako velmi, uh, velmi propracovaný, vyvíjí se na něm a v zásadě jako používá ho dneska um, téměř, téměř, každý, kdo s tím nějak interaguje pomocí Terraformu. Tak, a pojďme si to všechno ukázat, pojďme si udělat, uh, pojďme si tady nastavit tady těch pár aplikací, které jsem si říkal a pojďme teda na to. Tak, uh, tady na klomeno Linux Days 2023 je repozitář, takže tam jsou ty věci a ty ukázky, které teďka vám budu ukazovat. A pojďme, a pojďme na to. Tak. Já tady mám ten repozitář. Asi si jen trochu zvětším font. Tak. Jo, super. Tak. A otevřu si ten repozitář. Otevřu, jo, já jsem totiž někdy špatně. Tak, otevřu si to repo, to si taky zvětším. Tak, na začátku, uh, já budu to SSOčko deployovat do Kubernetes, je to za mě asi nejjednodušší způsob, jak někam něco nasadit, je to unifikovaný, my tam budeme deployovat i nějaké ty další komponenty, takže musíme tak trochu počítat s tím, že Kubernetes nějaký máme, to teďka nebudu řešit, jak deployovat to, každopádně já už jsem připojen v nějakém Kubernetes klastru a podíváme se, já mám tady Kubernetes cluster, starý jeden den, super, a mám tam nainstalovan Argo CD, přes který to budu všechno zpravovat, takže já všechny ty věci budu instalovat Argem. Tak, Argo CD je v zásadě GitOps pro Kubernetes, my teďka nebudeme využívat tolik ten GitOps, jako to, že se tím jednoduše nasazuje. Je u toho dashboard, takže se na to můžeme podívat. Tak, všechno to budeme mít nasazen tady na Linux linuxdays.com, takže tady máme nasazen to Argo. Tak, a zatím tady žádný SSOčko nemáme, takže musíme se přihlásit, já tady musím k tomu sehnat heslo. A. Tak. Máme heslo. A nemělo by tam nic běžet. A. Běží tam kýklouk. Uh, tak ho smažem. Nasadím ho tam znova. Tak. Snad se tím nic nerozbiju. Mám to když tak celý ještě deploymenty vedle. Kdybych si to jako kardinálně rozbil, tak uh, je to ještě postaven vedle a to by mělo fungovat. Tak. Takže. Já jsem tady v tom VS -koudu. a zase to zvětším. A když si teda vlezeme sem, potřebujeme nasadit ten keycloak, v zásadě naaplikujeme jenom ten keycloakčí objekt, takže já si vlezu zpátky do toho VS kódu, otevřu si ten keycloak a co tady máme? Mám tady teda tím argem definovaný keycloak, tohle v zásadě jenom instaluje helmý balíček, to jsou nějaké věci, které nás teďka tolik nezajímají a tady jsou teda tady je ta konfigurace toho našeho, našeho je to zase, jak říkám, je to bitnami chart, takže mu tady akorát řeknu nějaký uh, image, tady mám svůj image jenom kvůli nějakým hezkým templateům, já vám potom ukážu, ale to nás zatím tolik netrápí. Uh, nastavíme tomu nějaký defaultní kredenčly a vystavíme to ven na ingresu, takže tady máme někde, že to bude na, uh, na adrese SSO Linux Days Tak, já jsem to úspěšně smazal, tak to tam teďka pojďme nasadit. Já to vrátím zpátky. Takže CubeCity, apply-f, kiklouk Tak, a nasadíme ten kiklouk, Tady nám to teda ukáže, co to nasazuje. V sobě si to pustí ten Postgres, ten balíček. Pokud chceme, můžeme si ten Postgres pustit, pustit někam vedle. Důležité je, že nám teďka teda se nainstaluje ten, to, to SSO, Tady nám někde spouští Postgres, tady se nám pouští ten pod toho SSOčka a až to bude, tak budeme mít SSO Linux Days s No, zatím tam nic není, ale až toho naběhne, je to Java, takže ono to občas trvá. No, vidíme, že už to teda jako něco dělá. A to Quarkus, což znamená, to je ten rychlejší framework. Naběhlo to, je to zelený a máme takhle SSOčko. Jo, to je nějaká úvodní stránka, Uh, typicky já ji mám někde schovanou, takže uh, když mám třeba tady naše firmní SSOčko, což je taky kýklouk, tak to mám prostě schovan takhle za nějakou prázdnou stránku, není úplně nechci, aby tam někde byla vidět. Můžu otevřít adminní konzole, otevřu si admin a v rámci toho uh, mám tady heslo, takže otevřem si konzole a tohle je nějaký UI toho, toho Keycloaku. Ten je uh, designovaný jako multitenant, to znamená, tady si vy, vy, vybíráme mezi uh, různýma realmama. Ty realmy to jsou ty autentifikační backendy, které budeme používat. Takže já pokud si tady udělat nějaký realm example, tak uh, nazvám example. A Kliknul jsem. Já kliknu asi víckrát a vytvořil nám to vlastně tenanta v tom, v tom kýklouku. Example. A tady pak už máme pro každého toho, pro každý ten realm, tady máme uživatele, máme tady klienty, máme tady skupiny a v zásadě se to chová jako izolovaně. Takže já jsem schopný provozovat, dejme tomu, jeden, jeden key pro víc nezávislých organizací. V zásadě já to takhle mám s tím svým, s tím svým osobním firemním kýkloukem. Je to sice SSO, Sikalebskom, ale mám tam jak tenanta firemního, tak tenanta osobního na nějaké osobní věci. Uh, typicky ten master tenant se používá jenom k práci s tím, uh, s tím key jako takovým, takže pokud chcete mít nějaký další adminy, které budou pracovat s tím keycloukem, Typicky je máte v tom astralmu, ale jinak si vytvoříte nějaký svoj, v kterém teda budete mít ty vaše, vaše uživatela. Tak. Takže tohle máme a teďka já to můžu tady zkusit nějak naklikat, ale já vám to pak ukážu tím terraformem, protože tí konfigurace, neže je tam úplně moc, ale jako za prvý, GitOps přístup chceme používat, nechceme prostě ty věci naklikávat, protože špatně, je tam jako, špatně se to opakuje, špatně se to debuguje. Takže my použijeme v produkci Terraform. Já, když bych to tady, tady jenom ukázal, tak když bych teda potřeboval vytvořit nějakého, nějakého, klienta, třeba pro ten GitLab, který bych se připojoval, tak mám tady klienty, vytvořím si klienta, bude to OpenID Connect, nazvu si ho GitLab. Tady potom si vyberu flow, já si vyberu to standardní flow. Typicky, pokud to není frontendová věc, tak chci, aby se ten klient uh, musel autentifikovat, že, že to je opravdu ten náš klient. Tomu tady vytvoří nějaký klientský nějakej secret, já to tady potvrdím. A tady mám client ID, což je jméno toho klienta. Tady k němu mám potom uh, credentials, tady je ten client secret, to si pak ukážeme, jak to budeme dávat do těch, do těch uh, různých aplikací pro to spárování a pak tady máme nějaký skoupy. V zásadě nám stačí defaultní, máme tam e-mail, máme tam, máme tam jméno, takže pro většinu těch aplikací to stačí. Občas chceme ještě, chceme ještě přidat nějaký skoup na skupiny, ten v, v tom defaultu není, takže ještě budeme muset udělat client scope, create client scope groups. Tady můžeme říct, jestli to bude defaultní, optional nebo Zase je default nebo optional, v jakém protokolu to bude. A tady potom dát mapr a udělat tady, říct, že teda tady do toho skoupu budou padat, budou padat skupiny, takže já když si vytáhnu informace o profilu toho uživatele, tak on mi zároveň dá i skupiny, v kterých, v kterých ten uživatel je. Já mám tady uživatele, takže můžu vytvořit nového uživatele. Třeba demo, můžu tady vytvořit skupinu Fu a tady uh, namapovat toho uživatele demo na tu skupinu. Takže já jsem tady schopný mít skupiny a zároveň uh, ty skupiny jsem schopný zase promítnout zpátky do těch, uh, do těch aplikací, Uh, takže já si tady udělám skupinu uh, třeba admini a ty admini budou teda admini v těch konkrétních, uh, v těch konkrétních aplikacích. Takže uh, to je zase nějaký ten jako princip, jak to tady naklikat. Uh, pojďme si to uh, po částech skonfigurovat, uh, takže já si vlazu sem a já tady mám připravený teda tady ten uh, Keycloud Terraform a já ho takhle skopíruju, udělám z něj jenom třeba to jako Terraform, a vymažu z něj jako velkou část věcí, v zásadě všechno kromě toho, toho provideru. Takže. Jo, takové jenom. A možná ho otevřu samostatně. Vlazu si do toho TF, otevřu ho a pojďme uh, na to. Já si možná pustím terminál tady, takhle malý dole, nebo ono, spíš bude lepší velký terminál, takže tohle zase zavřu. Tak a um, tady, když pustím Terraform init, tak on mi si stáhne ty providery, který máme připravený. Já to tady jenom ještě promítnu. V těch providerech máme nakonfigurovan, teda, že chceme používat ten provider k tomu kýklouku. Je to tady tenhle ten uh, provider, je to zase na GitHubu a případně na uh, Terraform registry. Máme tady nějaké připojení, takže tady vidíme, že máme teda, že se připojím k adminovi, že se připojím tady tím heslem a tady se budeme připojovat na ten náš SSL Linux Days s na ten náš teďka produkční. Tak a teďka, když dáme Terraform Apply, ale ono je to stejně, já mám jen alias na to TFA, tak žádné změny, pojďme teda postupně vytvořit to, co teda budeme potřebovat. Já už to v tom Terraformu mám připraven takže že tady teda mám připraven ty konkrétní věci, které pak mám zase ukázan v těch dalších ukázkách. Takže na to možná zavřu tady, protože to potřebuju kopírovat mezi sebou. Tak, takže já budu potřebovat vytvořit toho, ten realm, tu základní, ten, toho tenanta, tak já tady mám Realm Linux Days, já ho zase s tady vedle, takže kopíruju tady do toho TF. Máme tady Realm Linux Days a tady máme nějaký základní informace o tom SSOčku, takže ta cesta k němu, nebo ten název, o, nějak si ho pojmenujeme. Máme tady i drobní konfigurace, o, tady můžeme mu dát nějaký, nějaký nějaký to malo jméno a podobně. Ta konfigurace se, nebo když chceme mít tu customizaci těch templateů, tak to už musíme dělat jakoby na úrovni na úrovni toho balíčku do křího, tam prostě musíme dát nějaký jarko s konkrétním templatem, to si taky ukážeme, když tak. Takže tady jenom nastavíme pár základních informací, takže jestli umožňujeme reset hesel, jestli Uh, jestli umožňujeme se přihlásit e-mailem místo, uh, místo a podobně. Uh, tady se samozřejmě dá, já to tady nemám, sice tady mám jako, že umožňuji reset hesel, ale nemám tady připojený jsem na to po server, takže mi to ten uh, password reset jako moc nepošle, ale OK. Uh, a tady pak mám nějaké konfiguraci logovacích eventů, já jsem to vzal z produkce, toho není úplně nutný, takže tohle to vytáhnu pryč. Uh, a pak tady teda definuji, jak jsem říkal, ten uh, skup těch skupin, takže uh, já chci to, já chci uh, teda mapovat ty uh, skupiny na skupiny, jo, na, na, na token, nebo na, na v rámci toho, uh, v rámci toho uh, tokenu, který mi to potom vrátí, abych teda věděl, uh, v jakých skupinách ty konkrétní uživatelé jsou. Tak, vlásu se zpátky, dám tady Terraform Apply a tam mi teďka říká, že to bude vytvářet tady ty tři věci, ten uh, Realm, Scope a ten uh, Scope Mapper. Tak to mi vytvoří a když se podíváme zpátky do toho keyclowu, tak tady už uvidíme, refreshnu, tady už uvidíme teda i Realm Linux Days a uvidíme tady ten náš Client Scope uh, Groups, jo, přesně jak jsem říkal. Co je trochu jako nehezký, že jsou tady ty defaultní namíchen s těma našima, ale uh, co se dá dělat. Tak. A teďka, když teda půjdeme, uh, půjdeme zpátky, tak pojďme tam vytvořit nějakého uživatele. Vlazu si sem a uh, tady v klouku mám nějak, máme nějaký uživatele, tak já tady rovnou vemu všechny. Takhle. Hodíme si to sem do toho TF. A ještě teda tam potřebujeme hodit skupinky, ty totiž jsou v těch uživatelech definované, tak já je tady jenom hodím. Tak. A skupiny, když se podíváme, tak ve skupinách máme definované skupiny velmi jednoduše, prostě pro jaký realm je definovaná nějaká skupina. Takže tady máme Grafana Admin, Grafana Viewer a Argo CD Admin. Tak. A potom tady máme různé uživatele, máme tady uživatele bar, tady... Jo, ještě, tam, ještě jsem tam neskopíroval jednu věc, a to tady je to users, takže tak už by to mělo fungovat. Tak. Máme tady různé uživatele. Takže uživatel bar, uživatel fu. Uh, Dáme jim tady nějaký defaultní iniciální heslo, to si budou muset změnit, to je definovan tady tím. A připojíme do nějakých skupin. Tady ty jsme do žádných skupin nepřipojili, ale tady třeba sebe, jo, tady, no, asi jedno jaká doména. Uh, tak tady já jsem připojený teda ve skupinách uh, argocd-admin, grafana-admin, a pak tady mám teda mám grafání uživatelé, grafaního admina a grafání, grafání viewer, tak. Takže v zásadě jednoduchý, tady nastavím ten profil, můžou tam být i ty extra věci, a můžou být i customizovatel. takže pokud já potřebuji uh, tomu svým uživatelu dát nějaké moje třeba aplikačně závislé data, které chci mít v tom profilu, jako je, já nevím, uh, bitcoinová adresa nebo prostě cokoliv, tak to si můžu samozřejmě namapovat taky a pak mi to bude, bude vracet. Tak. Takže když zase vložíme do toho Terraformu, tak dáme Terraform Apply a on mi tady vytvoří hromadu těch objektů, v zásadě on si to udělá tak, že nejdřív vytvoří tu skupinu, nebo ty skupiny, potom pro ně může vytvořit ty uživatele, takže když se podíváme zpátky do toho adminu, otevřeme si uživatele, vidíme, jsou tady, když si otevřeme tady třeba sebe, tak když se podíváme do skupin, tak vidím, že jsem teda mapovaný v těchto, těch, v těch skupinách. Super, takže to máme. A teďka ale potřebujeme se k tomu, k tomu nějakým způsobem připojit. Tak. Máme tady ty klienty a ty klienty jsou typicky Konfigurace toho, co se k nám bude připojovat, můžeme to nějakým způsobem omezovat, takže můžeme prostě říct, že do klientu GitLab se připojí jenom GitLab, nebo pokud si to chceme hodně zjednodušit, můžeme prostě udělat jednoho klienta, který bude generický, který mu prostě řekneme, kdo všechno se tam smí připojovat když jsou to všechno naše věci, tak je to asi jedno, když bychom ty klienty potom dávali dál, protože my samozřejmě můžeme i říct třetí straně, aby se, aby se autorizovalo tím naším SSOčkem, tak ji můžeme vytvořit toho klienta a nějakým způsobem ho omezit, aby prostě uh, ta, třetí, ta aplikace z třetí strany si z toho našeho SSOčka mohla vytáhnout jenom určitý, určitý části. Jo, dejme tomu, že budeme, budeme chtít uh, integrovat náš, ne, nevím, naší, náš e-shop s nějakým, s nějakým, dalším subjektem. Tím naším e-shopem se chceme přihlásit do nějaké jejich soutěže třeba, ale chceme, aby dostali jenom třeba křesní jméno uživatele a nějaký identifikační token, že to je on, ale třeba jim vůbec nedáme e-mail, tak to jsme schopni na těch klientech nastavovat. Uh, pokud jsou to ale typu naše grafana, naše, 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 uh, náš GitLab, tak tyhle ty věci za řešit nemusíme a stačí nám teda jenom jeden, jenom jeden ten, uh, ten klient. Já teda mám pro všechny tři, protože když máme ten Terraform, tak se to dělá velmi jednoduše a pojďme, to, pojďme si to vytvořit. Tak, čím začneme? Uh, já tady mám... Začneme tím argem jako takovým, takže uh, já jsem schopný, abych tady do toho Arga mohl nějak rozumějš, než jménem heslem, tak uh, já si ho skonfiguruju s tím SSOčkem taky, takže já si vlezu sem a skopíruji si tady Argo klienta, takže tady někde máme OpenID klient Argo, hodíme se ho do toho na ty naší konfigurace a když se na to podíváme, tak tady zase říkáme, definujeme si klienta pro tenhle ten Realm, pro ten náš Linux Days Realm, uh, bude se to jmenovat Argo, Client ID bude stejně jako to jméno, to se v tom UI ani nezobrazuje na dvakrát. Budeme ho mít zaplý. Access type je confidential, to znamená, že potřebujeme nějaký client secret, aby se ten klient dokázal ověřit, aby prostě jako ne, ne každý si dokázal jako přihlásit do toho našeho systému a vytáhnout si z toho nějaký uživatelský data, byť by samozřejmě musel mít ten login. Pokud máme ale třeba apku, která funguje jenom v Javascriptu nebo která prostě jako dost veřejná, tak jsme schopni říct OK, ten ten login bude public, to znamená já nepotřebuju ten Client Secret, protože ty, pokud je to nějaký, nějaká single page aplikace, tak ona jako nemá možnost, jak ten secret, secret uschovávat. Jo, ale musíme počítat s tím, že pokud bude mít někdo kredenčil z toho uživatele, tak si z toho stáhne ty profilové informace. Tak, pustíme standardní flow. A tady pro zjednodušení uh, jsem dal uh, um, uh, redirektový URL. Michalovi Špačkovi by se to neujíbilo mít takhle, ale je to zase o tom, uh, kam nás ta, ta aplikace může poslat. Jo, takže uh, aby to vypadalo. Zase tady tím definujeme to, že pokud někdo použije tady ten náš, tady ten náš uh, klient, tak nás to může zase jako odkázat jenom na naší nějakou uh, konkrétní aplikaci. Chci se přihlásit do Arga, tak nás to může redirektovat jenom na Argo. Ne, že tam někdo pošle a teďka nás redirektuje na nějaký podvržený web, vy se přihlásíte opravdu vaši, vašima credentialama a on tomu, tomu webu prostě předá ten token, který úplně pro něj, pro něj není. Takže tady uh, dejte ty konkrétní redirect toho Arga, toho Gitlabu a umí to i to, že kdybych teda nechtěl řešit úplně, jak je to za lomítkem, tak já si tady jenom udělám hototeposl, hototeposl, argo cd, um, linux days, sikademo.com a to asi mi bude platit i pro ten logout URL. Jo, že po logoutu nás to zase smí redirektovat jenom na cokoliv v této doméně, což už je relativně safe. A tady teda říkáme, že defaultně tomu argu budeme předávat profil, e-mail a ty skupiny. A to je v zásadě asi vše, co teďka potřebujeme, takže teda form apply. Pustíme to. To nám vytvořilo toho klienta, když se, se podíváme do toho webu, tak tady v klientech, už tam jsme, už máme náš Argo CD klient, tady v těch credentials někde máme tu Argo CD secret a pojďme teda to zkusit zintegrovat integrovat s tím Argem. Tak, jak to vypadá těch, těch věcí je, jako po různu těch integrací, ono typicky záleží na tom, jak moc si ta každá věc teda z toho, z toho, z toho, standardu vyzobáte ty, dan, ty dané URL a komponenty, takže když tady otevřu to Argo CD config, tak tenhle tento dokon, poměrně docela umí, takže tady v konfiguraci typicky hledáme nějaký OIDC konfigurace, když, když to chceme s něčím skonfigurovat, takže tady v tom Argu máme nějaké věci, které jsou tam default, nastaveny defaultně. Pointa je taková, že tady teda chceme OIDC config a Tohle to jsem vytáhl z dokumentace, co je tady důležitý, tak uh, máme nějaký issuer, což je ta, uh, ten náš endpoint pro, uh, pro to OICD, když ho tady rozkliknu, tak uvidíme, že on nám tady, on nám tady odkáže dál na nějaký jako další endpointy, kde je token service, kde je account service, uh, jakým klíčem se to bude podepisovat a podobně. Takže někde stačí zadat jenom tady tenho, ten issuer a on si to dohodá, někde, muset, někde musíte zadat tady ty, uh, ty konkrétní endpointy zvlášť. Je to podle toho, jestli jako implementují OIDC nebo jestli, mají teda, uh, jestli používají OAuth 2 jako takové. Tak, uh, já ho zase tady trochu z, snížím ten rozlišení. Tak, takže to je tohle. Tady teda říkáme, jaký chceme skoupy. Vždycky musíme chtít skoup. OpenID connect a teďka říkáme, že chceme profily, e-maily a skupiny, ono kdybychom tohoto možná nepustili, tak ono by to, protože ten defaultní, defaultní scope je stejný, takže on by nám vrátil to a samý. A, takže to je tohle a pak máme logout úrovo, tady definujeme zase na tom kýklouku, kde, kde je odhlašovací úrovo, z jakého klienta a kam nás to má redirektnout, takže nás to má redirektnout po odhlášení na homepage toho arga. A potom tady, a to už je, tohle je v zásadě velmi podobný pro každou aplikaci. Jo, Potřebujeme někdy dát client ID, client secret, ty, ten, ten, issuer nebo ty konkrétní, konkrétní k těm konkrétním servisám, ale tohle vypadá všude jako velmi podobně. Kde se to pak liší, je potom, jak s tím jako interagujeme, takže tady Argo má mapování role, mapování těch skupin, takže tohle to v zásadě říká, že to G je skupina z toho SSOčka, se mapuje na admin, skupina read-only se mapuje na read-only, tu tam zatím nemáme, kvůli si tam pak můžeme vytvořit. Takže já to vezmu a naaplikuju. Takže vlezu si sem. Naaplikujeme tohle. A musíme zrestartovat to Argo. To ono to nepochopilo, takže zrestartujeme ho. Do not exist, jasně, protože ne, jsme nebyli ve správné složce. Náplekujem, zrestartujeme a, a se vás zpátky. A já se tady odhlásím z toho arga, logout, a tady vidíme, že už nám tady naběhlo SSO, takže pojďme se zkusit přihlásit. A očividně se to ještě nerestartlo, nebo ještě jednou by to možná chtělo. Já to zrestartuju jednoduše, SQL CTO 9 pod z namespaceu Argo, Argo CD server. Hm. Tak, smáznu ho on teďka chvilku nebude, ale jakmile naběhne, tak už by měl být teda načtený s tou správnou konfigurací. Jestli naběhne, určitě naběhne. Jasně, už tak, login. A teď nás to redirektovalo na ten, na ten keycloud, takže vidíme, že jsme teďka na úrovo SSO Linux Day, Tady se normálně přihlásíme, takže Ondřej, super tajné heslo. A jelikož jsme tam dodali, že při prvním přihlášení si ten uživatel to heslo musí změnit, tak já ho změním třeba na A, Můžeme tam samozřejmě nastavit nějaký, nějaký omezení hesel, jak budou dlouhý, jestli mají nějaký, nějaký, znaky a podobně. Já to tam nemám v tom demíčku, takže krásně nás to pustilo a už jsme přihlášen teda pomocí toho SSH. Tak. A, tak máme zatím jenom jednu službu, kdybychom měli mít SSOčko jenom pro jednu službu, tak je to takový nic moc. Takže pojďme, pojďme dál. Máme tady GitLab, GitLab to mapování moc neřeší, takže ten nás umožní autentifikovat SSOčkem, ale jako přiřazování do skupin to si musíme řešit uvnitř. Takže GitLab jsem si nainstaloval dopředu, protože ten se instaluje trošku líno. Otevřu. Máme tady GitLab, mám tady nějaký uživatelé root. Což je ten, s kterým jsem to nainstaloval, funguje to jak v tom Open Source Gitlabu, tak v tom Enterprise Gitlabu, tohle to je v zásadě ten ta, Enterprise Gitlab, ale ve verzi, za, v té licenci zadarmo, takže ten můžete používat veselé dál, je to zase stejně jako ta, jako ta open, source, open Source věc. Tak, když tady chci do Gitlabu dostat SS, SSOčko, tak zase uh, hledám v dokumentaci nějaký uh, OIDC nebo SSO, a vypadá na mě tady, že si mám nastavit v GitLab RB v Omni autu, že teda to bude zaplý, že tady mu můžeme jako zakázat vytvářet uživatele, nebo pokud prostě ten uživatel z SSOčka ještě v tom GitLabu není, tak, tak se vytvoří typ toho přihlášení, nějaký generik, to je z dokumentace, a zase přihlašujeme se k tomu SSOčku, takže tady definujeme App ID, a Secret je ten Client ID, Client Secret. Jo, jmenuje se to trošku jinak, ale je to to stejný. A tady ale už ty endpointy musíme zadat uh, zase trošku jinak. Takže site plus konkrétní endpointy k těm konkrétním servisám, uh, user info out a token. Jo, takže občas je to trošku jiný. Tady se teda zadávají ještě to, co si z toho chceme dotáhnout, zase skoupy. A to už je zase nějaká GitLabovina, jakou nějakou interní, interní uh, Ruby klásou se to má připojit. Takže já si to skopíruju, vlazu si na ten GitLab, so, root at GitLab, uh, LinuxDays, sikademo.com a otevřeme si ETC, GitLab, GitLab RB. A tady je to takový hodně ukecaný, je tam hromada těch jako povídání k tomu, co a jak. Kam to strčíme jedno, takže já to hodně tady strčím úplně na začátek. Já si to v GitLabu vždycky pročistím, takže to vypadá čitelnější. Ale teďka nás to tolik netrápí. GitLab se to, co to reconfigure. A pře, tím si přenasadíme ten GitLab s tou naší správnou konfigurací toho SSOčka. Co tam je dobrý, my pokud už ty uživatelé třeba v tom GitLabu máme, tak uh, můžeme prostě nechat je přihlásit se po staru a spárovat si to s tím SSOčkem, nebo pokud prostě ten uživatel je nový jenom v tom SSOčku, celý jsme to pustili znova, tak se prostě budou, insta budou uh, vytvářet skrz to SSOčko rovnou. Takže já tady, uh, já tady jsem v tom GitLabu, on teďka bude asi mrtvej, tak ještě ne, ale on ho zrestartuje, a já pak jsem schopný ho spojit. Tak. A, a, takže chvilku počkáme. Možná to uděláme ještě tak, protože nás trošku tlačí čas. Je to do 40? 50. Tak v pohodě, tak nás čas netlačí, můžeme v pohodě. A, takže a, teďka by se nám teda měl do, do, do dokonfigurovat ten GitLab. A, jo, už je, už je dole, Tak, už by už to doběhlo, tak za chvilku by mělo naběhnout zpátky. To zase tak jako minutku trvá a já tady v mezičase si můžu, udělat, můžu otevřít ten GitLab v anonymním okně a zkusit tam nějakého jiného uživatele, přihlásit si tam potom uživatelem třeba tím je jo, toho v tom GitLabu nemáme, tak. Prostě chvilku počkáme, jinak pokud můžu ukázat třeba s tím Argem, ArgoCD, Linux Days. Tak, tenhle ten uživatel, přihlásíme se tady třeba tím uživatelem FU, tak ten uživatel FU nemá žádnou skupinu Argo CD admin, takže přihlásíme se a to Argo je prázdný, prostě nemá tam vidět nic, opravdu tam nic nevidí, což je správně. A Pojďme teda, GitLab už nám naběh, tak já se teda nejdřív přihlásím tady, když já už v tom GitLabu normálně přihlášenej jsem, chci si jenom spárovat můj, moje SSOčko třeba s tím, s tím GitLabem, tak já se tady vlazu sem, vlazu si do preferencí a v accountu mám tady uh, Connect Keycloak, já na to kliknu a nefunguje to. Uh, proč? My jsme tam ještě nepřipojili, nevytvořili ten... Uh, ten klient, já to možná udělám tak, že teda všechny ty klienty už vytvořím najednou, protože ono je to stejný, tam už není co jako moc vymýšlet, takže tady máme prostě klient pro GitLab, uh, jo, všechny všechny vypadají všechny stejně, mohli jsme vytvořit nějakou, uh, nějakým uh, for cyklem v tom terraformu. Tak, já to hodím zpátky sem do toho tf, tak, tady vylezeme z toho terraform apply, to je velmi rychlý, to je jenom prostě hromada nastavení a zkusíme to ještě jednou. A on to asi chcíplo, protože protože to neudrželo sešnu. Uh, ne, proběhlo to, uh, jo, je to tady propojený, takže tady vidíme, že KeyClouk už propojený máme. Já se odhlásím, jsem tady jako root, odhlásím se. Jestli se mi to povede, tak. A přihlásím se tím SSLčkem. Uh, Andrej a, a jsem tady zpátky a jako jsem si to spároval s tím rootem, tak jsem tady zase jako, jako root. Druhá věc je pro ten, uh, pro toho nový uživatele, takže přihlásíme se SSOčkem, tady jsme už přihlášený jako ten, uh, jako ten uživatel FU, takže vidíme, že Drželi jsme si tu, drží si to tu sessionu, pokud jsem už přihlášený, není potřeba, aby se mi tady, aby, abych se mi zase otevřelo to okno, že jo? od toho máme ten single sign-on a Welcome to GitLab, uh, vyberu si nějaký tady dotazníček jejich a, a jsem tady v rámci GitLabu. Jo? Takže jsem tady jako uživatel fů. Jo, pokud to, to, vol, to uživatelský jméno z toho SSH je volný, přihodilo se mi sem, takže, takže super. Tak. Takže uh, takhle jsem si, uh, takhle jsem si deploynul ten, uh, to SSH i do toho kýklouku a pojďme teda já to, když tak prohodím pořadí, uh, ukážeme si, jak teda s tou grafanou je to zase velmi podobné jako s tím GitLabem, tam je teda navíc ještě mapování nějaký trochu podobné jako to v tom Argu, ale pojďme, uh, pojďme si ukázat, jak za ten Keyglouk strčím nějakou vlastní, vlastní stránku. Jo. Tak. Uh, já teda tady si vlazu zpátky do toho VS -coudu. A mám tady uh, dvě věci. Mám tady oout proxy. A OAuth Proxy je uh, kus softwaru, který nám dělá to, že nám teda strčí za. Uh, můžeme ji pustit opravdu jako proxy, takže všechno půjde, všechny requesty půjdou skrz ní a uh, ona nám bude řešit autentifikaci. Tím jsme schopni pustit tu proxy jako úplně kdekoliv. To znamená, nemusíme řešit žádný, jaký tam je webový server, uh, prostě mezi naší aplikací. Aplikace poslouchá na Localhost port 8080, webový server poslouchá na 80 směřuje na ten 80-80, tak mezi to strčíme tady tuhletu out proxy a ona nám bude řešit tu autentifikaci, nebo pokud používáme třeba Nginx, ono to možná bude i v Apache, ale pokud používáme Nginx, tak jsme schopni používat něco, čemu se říká forward out a ten Nginx ověří uh, každý ten request na tý proxy a nejde to skrz tu proxy, ale jenom se vůči ní ověřuje. To znamená, že ta proxy sedí vedle uh, a ten engine se jenom autentifikuje, jestli teda ty dotazy, které jdou s tím, v té sešně mají teda nějaký ten klíč z té proxy, tak jestli je validní. Což je ta jako efektivnější varianta, my si to tady ukážeme, takže my potřebujeme nasadit tu proxy, takže zase je to nějaký helmý balíček, říkám, dá se nasadit standardně i s konfigurací prostě v nějakém v obyčejném YAMLu a pustit. Uh, my tady zase pustíme v Kubernetes a zase ta proxy se připojuje k tomu, k tomu našemu SSOčku pomocí teda client ID, client secret. Tady potom v konfiguraci máme OIDC issue URL, takže zase vidíme, že někde se to jmenuje issue někde se to jmenuje issuer URL a podobně, ale je to to stejný. A Tady ještě definujeme, kdo se tam smí připojit. Tady říkám, že se tam smí připojit každý, kdo je v tom SSOčku. Můžu tady nastavit, jaký skupiny, jaký domény e-mailů a podobně. Tady to samozřejmě jsem schopný používat proti jakýmkoliv SSOčku, takže pokud chci tu stránku si strčit za svůj, svůj Google účet nebo něco, cokoliv jiného, funguje ta OIDC proxy úplně stejně. Tak, takže deployujeme si tu OIDC proxy. Keep apply minus F OIDC OID já jsme se v té terraformní složce. Tak, kubectl apply minus f OIDC. Ne? Jo, o out 2 proxy, sorry. Tak, nasadíme a tady v argu bychom měli vidět, že, že se nám nasazuje. A, takže až tam proxy naběhne, můžeme se podívat zpátky a máme tady nějaký, nějakou demo sajtu a Tohle je teda zase uh, diploment v Kubernetes, ten Kubernetes jako systém je jako velmi za mě jako ready na všechny tady ty věci. Uh, dá se to samozřejmě udělat i bez Kubernetes, dá se to udělat normálně na Nginxu a nastavit ty správné hlavičky a správný uh, správn tady uh, out URL a out i v normální Nginx konfiguraci. Uh, já to tady, tu konfiguraci definuju jenom na tom ingresu, to znamená, já mu tady jenom řeknu, potřebuji se autorizovat proti tady ty autorizační servise což je to, co jsme si deployovali. Já tady ještě ukazuju špatnou ukázku, ale ono je to stejný. Jo, tady mám example, který je teda bez ty dvojky, ten náš, ten, který, s kterým jsme dělali my. Jo, tady jsem musel zvednout nějaký, uh, nějaký defaultní limit na tom engineu, protože ono si to posílá mezi sebou ty tokeny, které nejsou úplně malý, ale takže to, a možná je to se přestřelené některé ty věci, ale, ale, zvednu jsem si to, jo, a ten token nebude mít 500 mega, ale uh, nebude mít asi úplně těch pár kilo, co je default. Uh, a, takže pojďme to, to pojďme to uh, zkusit nasadit taky. Tady vidíme, že ta proxy už nám jede. Já když pustím tu proxy, tak tam jako není nic moc zajímavého. Ten, to UIT proxy v zásadě neuvidíte, pokud, uh, pokud to používáte jako ten, jako ten engines forward out. Pokud byste to měli před tou aplikací, tak do ní normálně takhle podíváte se na proxy. Tady si můžete zase trochu obrandovat tu, tu svoji věc. Kliknete na sign -in a tady vidíme, že nás to přihlásilo, ale je tam 404, ta proxy nás nikam neredirektovala, nemá tam ani žádný backend, takže tak nic zajímavého. Pojďme ale nasadit tu aplikaci, takže jaký apply minus f o out 2 proxy example a tady uvidíme, že nám teda nasadí tu naši apku. Je to úplně normální deployment do Kubernetes, je tam jeden deployment, jeden service jeden, jeden ingress, takže uh, nám to nasadí, včetně těch našich správných engineering hlaviček,